Takže zdar, zdar, ahoj všem. A dneska proběhla taková menší upravička. Zesilovač domácí výroby. 2x PL519. Takže si tu předvedem. Měl jsem tam nějakou neutrální frekvenci, protože zátěž opravdu na 0,25 kW nemám. Takže asi budu muset taky popřemýšlet a něco si vybastlit. Takže to zkusíme. Takže to znamená poloviční výkon, vysílání Sybelt. Nejdřív teda budíček, jak nám chodí. Hola, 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 hola. Tak. A teď tady vidíme odražený výkon, výkon samotný a poměr stojatých vln. Tak se zaostří. Ola, ola, ola. Ola. Je lehce přes 90 W. A to je takzvaně malý výkon. Přepneme na maximum. Koukneme se, jak bude lítat budík. Ola, ola, ola. Ola. Tak. Ola, ola, ola. Ola. Radio, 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 radio. Ola, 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 ola. Na ubereme. Dáme 25 W dovnitř. Hola. Hola, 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 hola. Hola. No, na těch 30 W jsem schopný na tom něco získat, ale občas mi tam zaprskne, jo? Takže ještě tam budu se něco doladit. Hola, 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 hola. Hola, adio, adio, radio, adio, adio. Hola, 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 hola. Musíme lehce 35, uvidíme. Hola, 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 hola. Hola, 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 hola. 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 Hola, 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 hola. Klepe se tam ručička až na konec. 1, 2, 3, 4, 5, hola, hola, 1, 2, 3, and 4 by 4, 1, 2, 3, hola, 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 hola.